že čauky mělky lidičky. No a dneska nebudeme hrát Pets Go, protože jsem v nejlepší hře na světě Pet Simulator 99. 99. Už mám na Pet Index, no nevím. Každopádně tady je nejlepší event, který mě strašně baví. Protože tady můžete získat free huge. Totálně free huge. Musím se sbírat ještě 10 vajíček. Což bude trvat dlouho. Protože jsem tohoto literally hrál třeba 6 hodin, abych otevřel těch 190 vajíček. Nevím, prostě je to nějaký moc těžký. To už aj jednou huge, ale tady nějak takovýhle pety mám. Prostě mi to trvá tak dlouho. Tady mám můj Skibidi Kukumber a Skibidi Okurka. A ještě tady mám mýho Bobíka. Ale to neřešte. No, každopádně musím se sbírat 10 těch. A jedno stojí 230 těch žaludů. 230 000 těch žaludů. Dostal 203, já mám nějaký, tady to jsem získal před chvilkou a to funguje, myslím, takže když na to kliknete, tak nám to dá extra místníku na těžení. Jo. Mám teda, těžím rychle. Na asi 5 sekund, ale to není moc dlouhá doba. Můžu si koupit jedno vajíčko. A tady vidíte, že mě trvá asi půl minuty, abych se sbíral jedno. A jich musíte se sbírat 200. To mě dává na 300 sekund na 10, 3000 sekund na 100 a 6000 sekund na 200. To je nějakých 2 hodiny. Já nevím, proč mě to trvá tak dlouho, ale z nějakého důvodu mě to trvá dlouho moc. Nevím. Ale za tohle je první area. A to je jako jediná těžká. Potom sám jsou třeba, že musíš vykraftit 10 zlatých petů, anebo něco takového tam je. No, možná musíš zničit 100 breakablesů. Ale proč je ta první area tak těžká? Tohle mě zní dobře. Takže to tady dám. Proč jsem to dal 10krát, nevím. Ale dal jsem to 10krát. Kam proč všichni hněčují. No a tady ten event je teda jakože o tom, že jakmile se dostanete do 5. áry, tak tam můžete vytvořit Titanika. V zásadě za free. Teoreticky. No a já získám asi huge jenom, protože Titanic je těžký na získání. Tam potřebujete 10 000 těch věcí, aby se vytvořili Titanika. A na huge vám stačí 10. Jestli to teda nezměnili, protože resetnuli servery, takže jestli to změnili, tak na ně budu naštvaný. Takže doufám, že to nezměnili. Nevím, prostě je to strašně náhodný. Takže, abyste vy se mnou nemuseli čekat třeba půl hodiny, než se dostanu přes všechny áry, tak bum, já tomu nevěřím. Třeba po 7 hodinách hraní mám 200 vajíček, ještě 30 000 kámo. Seber těch 30 000 coinů. Jo, co tady? Huge luck. Bum, díky. To si hodně vyupgradeu. To chci taky. Si tam upgrade na každou věc. Něco, to jsem se upgradeu. Jak vypadá ta area? Fancy, tady jsou kytičky. Ty jsou taky kytičky. Spotřebuji 20 golden petů. Tady je 20 golden petů. Jsou 3. Já potřebuji 20. Taky petů mám hodně.
Já můžu až z těch. Tak tohle to mě zní jako, že... Bum. OK, takže 300 breakablesů. To dám za chvilku. 300 breakablesů. Já jsem říkal, že ty questy jsou tady lehčí o mnohem. Protože prostě kámo, nepotřebuji využívat miliardu vajec. Mě teďka strašně slyšíte, jak klikám na ten mobil. No teda, jdeme dál. 3 rainbow peti. Jdeme, rychle. No, 3 rainbow pety. 3 rainbow peti. Co mám dát dál? 400 breakablesů. A počkat, zase jenom předprohlídnu mapu. Hej, tady strašně budou zase nový reliky. Jelikož jsem nehrál ty updaty, tak si nepamatuju vůbec, kolik je reliků ve hře. A to bude třeba 10 mil... Ty můžu vyskočit takhle. Nemůžu to přeskočit? Třeba. A nemůžu si to koupit? Ne, ale tamhle. Vidíte, combine. Ne, nemůžu to přeskočit. Nevadí. Nebylo vtipný, kdybych to přeskočil prostě. Okamžitě jdu. 50 golden petů. Takže z tebe si udělám 50. Tak neudělám. Teďka jsem udělal 50. Udělal jsem 50 golden petů nebo ne? Ne, udělal jsem 49. Nevadí. A potom musím udělat 5 rainbow petů. Ne, tady 100. Když jsem udělal 5 rainbow petů. Kamo, co to je za věc? Udělám prostě 5 rainbow petů a oni jsou jakože udělej 5 rainbow petů. Nádhera. A tak ještě 500 breakablesů. A za 4. 98. Jo! Ale nepřed si ještě prolíneme mapičku. Ty mám nějaký vidle. Hustý. Ty hoří. Ne. Jo, hoří. Jo, ne. Jo, aha. Otevři to. Potřebujeme 18. Jich potřebujeme. Dobře, 18. OK. Kolik se můžu otevřít, ale vajíček? 6. To nepotřebujeme, že? Tady je ten Titanic. Takže já potřebuji 180 těch ketek, abych získal jednu. Teď tuhle tu věc. OK, tady je čestka. Tak ne, tak tu čestku neničím. Nevadí. Wow, ta area vypadá hodně dobře. Hodně pomkaná. Ale to, co dámy a pánové uděláme, je to, že jdeme teleportovat se do jedničky. Scházíme pryč a jdeme do Trading Plaza si koupit, kámo, ty pety. Já na to nemám. Já na to nemám je hečovat, kámo, reálně. Takže já si koupím 180. Nevím, nějak. Hodně si jich koupím. Co nejvíc, prostě. Ježiši, kámo, co to bylo? Neprodává někdo tady? Ne. Neprodává někdo tady? Ne. Tady. To vypadá slibně. Ne, nevypadá. Kámo, proč na serverech nikdo není? Co ty? Nejseš slibnej. Kámo, teleportni mě na plazu.
která je nějaká schopná trading plaza. Tak, už jsem skoro u normálních petů. Nádhera. Kde pak je ten dobrý pet? Kam, protože petů je tolik. Ty jsou tihleti. Těch je 15 milionů a těch je 30. Já si koupím tyhlety. Já si koupím 180, jestli to bude prodávat po 180. A potom si koupím 8 těch kornketek. Koupím za jakoukoliv cenu, kámo. Kde to je? Kde to je? Tady ne. Oh, ty mají 3. Za 9. Ne. Tohle to nepotřebuju. Kámo, nechutně tady s těma titaníkama. Chápu, že chceš flexit, ale já nechci, abys flexil tady přede mnou. O, ne, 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 oni to vykupují, to jsou totálně bych lidi. Dej mě toho peta. Já toho peta chci a nepřestanu po něm hledat, dokud ho nenajdu. Ti říkám. Kde je? Tady je. Rychle, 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 rychle. Rychle, rychle. Jdem na hodný truky strašně. Rychle. OK. Skipni to už. Kde jsou? Co je? To je moc, kámo, těch věcí. What the hell? Jak mám najít tu míst? Tady to je. Proč to prodává za 1 milion? Wait. To stojí 1 milion? To nemůže stát 1 milion, ne. To nemůže být tak drahý, těch 15 milionů na světě. What the hell? Tak to vypadá, že toho peta budeme muset hečnout.